zapnu, všechno zhasne, nic nesvítí, nebliká a v tuhle chvíli nás to teď registruje, nahrává to obraz i zvuk HD kvalitě. To uvidíte sám. Mám takhle udělám ještě záběr jako přes to okno, abyste viděl, si to dovedete nejvíc představit, když to máte tu kvalitu. A v noci? Má to na 20 metrů infra, já to tu povedu. Jo, no. Tak. Musí 20 metrů infra. Takhle většinou v tom druhu. To tam nepoznáte, ty tváře nepoznáte. V noci. Na to musí projít 2 metry od toho. Uvidíte kvalitu teď, uvidíte noční záběr vám ukážu, ale hlavně mám celý, že v těch družstech na zvyklí, že si dávají na rouk budov dozadu halogeny s čidlem. No, nejvnější infra při svícení. No, to dám takhle k tomu.